Takže opět zdravím z řeckého ostrova Skiathos a za mnou už přistává další letadlo. Sakra, je nějak nízko, tak doufám, že mě neodfoukne. Takže letadlo mě neodfouklo a tady za mnou jsou další lidé, kteří čekají. No a mezi dráhou a silnicí je tady takováhle jenom zábrana, takže kdybych chtěl, tak můžu zamávat na dráhu.